Komplexní tělesní analyzátor iHealth Core vám prozradí o vašem těle naprosté maximum. Nejedná se totiž v uvozovkách o pouze chytrou váhu. Na zadní straně zařízení je otvor pro 4 malé tuškové baterie. Na krajích jsou pak nožičky s gumovým povrchem pro lepší stabilitu. Mají trochu vůli a přizpůsobí se každému podkladu, na který váhu položíte. Po našlápnutí na váhu se rozsvítí displej a vidíte během pár sekund vaši hmotnost a také poměr tuku v těle. Nejen tyto údaje se pošlou přes Wi-Fi do aplikace. Pokud se pak na telefonu podíváte na některé z měřeních, uvidíte kromě hmotnosti a podílu tělesného tuku i index BMI, podíl svalové a kostní hmoty, beztučnou hmotu, objem vody v těle a poměr vnitřního orgánového tuku. U každého údaje máte uvedeny podrobnější informace. Pro větší zkoumání jsou tu i grafy jednotlivých hodnot. iHealth Core umí i změřit okolní teplotu v místnosti a vlhkost. Stačí volbu povolit v nastavení aplikace. Balení obsahuje už jen vytištěný manuál.